Can I do all in here? Passa, get it, set it up, nah, eh? Bylo ještě to vole. Boxují vole, tak nevím, co to na tým. OK. 45 u mě. Cracklej skoro, cracklej. Jo, to píše trochu ujela aim, vole. Neuzneš, doufám. Jsi mu zabil, vole. To je trošku mimo, kámo. Je moje chat snipe. Ty piče, no tak ten měl být dále. Že jo, spasa ten kopr. To jsem vyžeral, doufám. Tak. Bo já opak boxnu. Nic. Už jde Kingu. Headshot snipe. A kde je? Nevím, už v lobby Kingu. Je to je. Yeah. Tak tady dupnu někde tady vedle. V tom baráku musí být. Dupne tady kurva. Otevřel čestu. To 5 minut. Dobrý no. Co dělá? Jdu za čtyra. Jo, ne. Healu se. Pojď, Kingu. Dob. Tu tady dvě dua, jo? Převím si nepára moje čas snipe. Jdeme. Jdu tam osrače! Jdu to prostě dvě dua, chal. Tady, ty se počkala, já jsem nemohl šutit. Já jsem nemohl šutit, jak to počnu. O, ale spas se nabídnu, brák. Bral no scope. Vem mi hlavně kartu a pak si tak jak chceš. Imagine, to byla nějakým způsobem hlava. Tak tady jsem asi dofátil, braška. Nesmíš se boxovat, vola. Žádné hit. Ne, prosím. Ne, ne! Jo, jsi to kounul toto. On to kounul, já ne! On to kounul? Jo. Čau, Persi. Myslíš, že mě viděl? Ty pičo, to snipa. Ticho. On dostal snipe, vole. A jo. On dostal snipe na tom háji. Ale mám tě zvedat tady, nebo je to svetej? Jo, dělej. Kam má potřebu kámo nějaký bílý, ale do píči. Nepotřebuješ, aby stav to normálně, ten reboot. Počkej, já to musím popnout. O. Je tam dokle, viděl jsem na tom briku, na tom metalu, vole. Dobře. Ty koko, to takový popad na úplnu, jo? Já, to nesím rozstřílet, tam to. Jej, třeba tě nechaj. Mě neslyší, ne, tady? Na. Ale jako chci žít reboot, vole. No tak to mi jasný, vole, no. Tady máš SMGčka. Tady máš. Koko, tady jde to rebootíš. Tady máš do SMGčka. Bomba. Dobrý reboot, ne? Jo, ještě míň a vole, big je všechno. Je. I na fatě, kámo. Kup si tady míňa, tady si můžeš koupit míňa. A už nejsou. Dobrý, já tam jdu. Mám pednout na high, já pednu na high. Tak je, čekaj, já se výluji aspoň. Čau, dobrý, peruj. No, tady ne. A pak to vyzerá. Je potřeba najít ten loot, vole, někde. Co u mě? Kamo, můžeme to postavit stěnu? Kamo, jako oni jsou magoři, vole. Čekej, já si beru loot, jo? Dobrý, tak ber. Píčeň, dobrý, já se popu big. Aha, tak já popu, no. Kam mě se jde ten kokot s tou takou pořád.
130! Zep! Ježiš, freeze, rebootem do piče. Krása. Já se vezmu tu tacku, vole. Ale je docela dobrá tu tacku. To je vej, peruj. To se rozlíno? Jako jsme uprostřed zóny, vole. To jsou kurva za všichni. Směr plezem možná? Počkej, počkám, no, no jo, no. A dobrý. Tady musí někdo být v plezentu. Tady u mě. Kde? Ne, to se odletěl na ově, uvidíš. To markuj ty kokota prostě. No tak prostě letíš a uvidíš to kurva. Tak nebyla hlava. Mohli se vyhřávat, to bylo odhovat. Mají spase, jo? Jo. No, vlastně nejsem, jo? Dobrý, že se musíš trpovat. Ježiš, bolet. Drž tam daleko, jo? 100. Oba. Jenom jeden? Oba. Ojc nemá panda pojebaná. Ty kurvo. Za 18. Nade mnou, 30, 70, krklej! Violete! Red Knight tam lítá, je na hit, už on nakli, bez toho. Mám píči, tady na 10 metrů. Renad je na hit, ta kunda, kámo. Ne! Močka zasraná. Ne to pet. Ta! Ne! Čus, Kingu. Kámo, to tak si já nevím, kolikrát ti mám odpovídat, kámo. Tak je, chceš braindat? Nevím. Ne, tak mě přijde, že vy se ptáte v tom chatu na otázky, ale ani neposloucháte, kdy vám odpovím. Jsem ti odpovědal 3 dny dozadu už. Kamo, nevidím tě, Schovávaj se dál, nevidím. Tak, přísám. Tady, metalová pejska. Aha, no, já jsem dead. Můžeš třeba střílet toho druhýho do píči. Už jsem ho dal. Na dead. Control finish, ale. Jsem dead! NEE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 E
expandi, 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 expandi! On to zase oba do mě, já to ale GDB to mám. Co? Ne! Tohle má málo vole. Jenom ani z nabitý, kápeš? Tak já nemůžu boxovat. Ten má určitě málo. Ty mě chceš přemotivovat, co? Chcej mě, prosím! Prosím! Ty koko, to jsi mimo těch schodách, ty jsi braindead, vole, kripl. Uaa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 a
On má prostě 0 kilů, kámo.